Praha 6 ve spolupráci s Ústřední vojenskou nemocnicí očkuje seniory třetí dávkou vakcíny proti koronaviru. Mobilní očkovací tým byl k dispozici například seniorům, kteří se dostavili na předem dané místo v blízkosti jejich domovů. To jsou lidi, kteří jsou v kontaktu už vlastně při tom prvním očkování, prvou a druhou dávkou, a obrací se na radnici, jestli bychom nezabezpečili poblíž očkování, takže to je díky mobilnímu týmu Ústřední vojenské nemocnice, si myslím, že to probíhá velice dobře. Je to okolo 55 lidí, kteří jsou schopni se sem dopravit. Mobilní očkovací tým vyrazil ale také do dalších zařízení. Přeočkovat se v předešlých dnech nechali rovněž obyvatelé domů s pečovatelskou službou či pacienti v léčebně dlouhodobě nemocných. Klienti mohli zůstat u sebe doma v domácnostech a přišli jenom dolů vlastně do společných prostor domů s pečovatelskou službou a nemuseli navštěvovat svého obvodního lékaře nebo potom ty velká očkovací centra, takže v tom to bylo pro ně obrovský přínos. Mohli zůstat doma a vlastně ten očkovací tým přijel přímo k ním. V jednom domově s pečovatelskou službou v Liboci, tam to bylo z celkových 29 klientů, vlastně jenom 3 to odmítli. A tady ve Šlejnické tuším 47 lidí máme a z toho 5 lidí odmítlo. Pro mě to připadá samozřejmě, že když mám tu možnost, tak rozhodně si myslím, že nebezpečí očkování je daleko menší, než nebezpečí vyloženě prodělání toho koviru. Někteří seniori, kteří nevyužili možnosti mobilního týmu, se již dříve nechali naočkovat třetí dávkou vakcíny u svých praktických lékařů či v běžných očkovacích centrech, popřípadě jsou po prodělané nemoci COVID-19. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.